studenti, tady Katka, lektorka češtiny pro cizince, a to je Juan Salvador, tučňák z Patagonie. Vlastně je to takový malý tučňák, je to mládě, je to malý tučňák, mládě tučňáka. Tak my vás vítáme u nového videa. Jak se dneska máte? Co je nového? Tak, my se dneska podíváme na opakování gramatiky. Ukážu vám jednu aktivitu, kterou můžete používat, když opakujete gramatiku, opakujete pády, opakujete deklinaci, nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, vokativ, lokativ, instrumentál. Všech 7 pádů, které v češtině máme. Tak, Juane, rozumíš tomu? Juan studuje češtinu, stejně jako vy. Studuje každý den, aby mohl dobře mluvit. Tak, pojďme se na to podívat. Tu aktivitu můžete použít doma s partnerem, s kamarádem, anebo třeba s vaším učitelem češtiny. Pokud jste sami a nemáte nikoho, kdo by vám tu aktivitu zkontroloval, můžete mi napsat do komentáře vaše otázky, čemu nerozumíte, a já vám to moc ráda vysvětlím. A nebo se můžete přihlásit na lekci češtiny se mnou, která probíhá online, a na té lekci si můžeme gramatiku spolu vysvětlit, a nebo si ji dokonce naučit. Tak, pojďme se na to podívat. Takže jdeme na to. Zapneme zvuk. Juane, jsi připravený? Je připravený. Tak jdeme na to. Takže máme tady opakování pádu. Opakování pádu, pády, to je deklinace, pády v češtině. Tak trochu to zvětšíme a dáme spustit start. Tak, co vybereš? Juan neví, ale vybírá. Říká, že jeho oblíbené číslo je 8. Tak jdeme na 8. Tak máme tady sloveso, imperfektivum a perfektivum. Všímat si nebo všimnout si. A potom je pomlčka a tady máme slovo nebo slovní spojení v nominativu, její hezký nový účes. A naším úkolem je vymyslet celou větu. Třeba i v já formě nebo v on formě v prezencu, v přítomném čase. Tak máte chvilinku, Juane, máš chvilinku, přemýšlej, jaká je forma, jaká je správná forma. Tak, Juane, víš? Pošeptej mi to. Ano. Juan to má dobře. A vy? Tak, všímat si, všímám si, nebo všimnu si, všiml jsem si jejího hezkého nového účesu. Musíme si pamatovat, že sloveso všímat si nebo všimnout si je plus forma genitivu. Druhý pád. Všímám si koho čeho. Plus genitiv jejího hezkého nového účesu. Paráda, výborně. Tak, jdeme dál. Juane, vybírej, co vybereš? Juan má rád 8, tak musí si vybrat číslo 18. Dělat udělat si legraci z jeho legrační kravata. Tak, Juane. Skoro dobře. Ještě trošku pozor na tu formu. Legrační je měkké adjektivum. Takže stejná forma. Ano. Přesně tak. Takže dělá si nebo udělá si legraci z jeho legrační kravaty. Takže dělat si legraci z plus genitiv, druhý pád. Hurá, správně, super.
Tak a dáme poslední, tak Juane, co vybereš? Tak, nejlepší číslo jedna, tak jdeme na to. Tak, novinář, zeptat se politik na jeho strategie. Je těžké, no. Tak, co myslíte? Juane? Juan už něco říká. Aha, výborně. Je vidět, že Juan studuje opravdu každý den a pilně se učí gramatiku, protože Juan to má dobře. Máte to taky dobře? Novinář se zeptá politika na jeho strategii. Novinář se zeptá politika, to je forma plus genitiv, zeptat se koho, čeho, na jeho strategii, na plus akuzativ. Takže výborně, skvělá práce, jsi úžasný. Tak a vy, studenti, máte také všechno dobře. Takže vidíte, že opravdu je to trošku drillové cvičení gramatické, ale gramatika je potřeba a musíme rozumět pádům v češtině, abychom je mohli dobře používat. Ale nebojte se dělat chyby, protože chyby dělá každý a chybami se člověk učí. Takže tuto aktivitu můžete vyzkoušet doma s partnerem, s přáteli nebo s vaším učitelem češtiny, anebo se mnou, pokud budete mít zájem, anebo taky s Juanem Salvadorem, který je moc chytrý a moc šikovný. Tak, já vám přeju krásný večer, moc si ho užijte. Aktivitu a link najdete pod videem, stejně jako další odkazy na videa. A my vám přejeme pěkný den, pěkný večer a uvidíme se u nového dalšího videa, které najdete na YouTube. Takže krásný večer. Ahoj!